Celý rozhovor v plné nesestříhané podobě najdeš jako podcast v apkách Spotify, Apple a Google podcast. Link najdeš dole v popisku videa. Možná spíš já jsem se změnil v tom, že tehdy jsem to jako vůbec neuměl, připadal, připadal jsem si úplně jako debil. Zatímco teď už jsem si na to zvyknul na to připadat si jako debil, takže to jako takový. Každý, podle mě, jako každý hudebník který nějak experimentuje ve své kariéře, tak se dostane do momentu, že mu nepřijdou lidi, jako, nebo že prostě to s tím experimentem přežene, nebo se to nějak nepovede. A prostě to se stává. To nemysl, jako, jako, není moc, jako, tohle ta není nikomu moc jasná, ale jako, prakticky to znamená, moderní mixáky jsou, uh, vlastně mají Wi-Fi, anténu, a fungují jako hotspoty, ale vlastně to je to propojení mezi mixákem a pódium. Takže když on se ze svého telefonu přivolil ke svému mixáku, tak vypnul pódium. Muzikant, vysokoškolský učitel, producent David Doubek alias Ventolin, vítám tě tady, ahoj. Ahoj. A začnu hned u výuky. Ty vyučuješ na Pedagogické fakultě od roku 2002, jestli se nepletu, ahoj. takže momentálně 20 let. Tak <laughs> řeká, dále Tak by mě zajímal rozdíl mezi studenty tenkrát, jestli tak jako zapádráš paměti, a teď v rámci toho přístupu k té výuce třeba. To je docela těžký, si jako, uh, tím, jak, že, jako kdybych učil před 20 lety a teď, mm -hmm. tak by tam byla velká díra, já bych to mohl srovnávat, ale no, to je jako prostě rok za rokem se mi to zná pořád stejný. Uh, tak těžko říct, asi jako možná spíš já jsem se změnil v tom, že tehdy jsem to jako vůbec neuměl, připadal, připadal jsem si úplně jako debil. Uh, zatímco teď už jsem si na to zvyknul, na to připadat si jako debil. Takže. <laughs> A máš pocit, že by třeba v dnešní době ovlivňovaly sociální sítě výuku? Tím, že třeba jsou studenti víc třeba na telefonu, nevnímají tolik tu přednášku. To, to těžko říct, protože uh, já se nechodím koukat jako, uh, jenom takhle před sebou, uh -huh. a nechodím se dívat, jako co dělají v lavici. A nejde to třeba vnímat i tak, jako jestli třeba řešíš to, že vnímáš tu pozornost těch lidí, jestli se soustředějí? Uh, já si myslím, že třeba se toho že jak, by ten, jak byl ten covid, tak ty lidi po tom covidu začaly být takový víc vděčný za to, že se tam něco jako děje, takže ta pozornost byla docela dobrá. A předtím si myslím, že to hodně závisí od, spíš od toho učitele nebo ode mě, jestli jsem schopný zrovna říkat něco zajímavého nebo ne. Když je to moc odtažitý a šroubovaný, tak se můžou začít jako o něco, o něco zajímat, ale <kohem> myslím si, že proměnlivý charakter. Vím, že jako jednu dobu začaly být hrozně jako populární nosici uh, nosit si do školy notebook. Takže všichni seděli za těma A pak to jako přešlo. To je vlastně ale Když já jsem chodila na vejšku, tak začínalo takový období, kdy my vlastně jsme chtěli machrovat s těma notebookama. Ještě kolikrát tam hůčili, protože ještě nezvládali tolik výkonu. <laughs> A pak asi všichni zase zjistili, že to není tak zásadní nosit ten notebook sebou. No, tak se, jako, asi se to vyvíjí, mění, ale myslím si, že, že asi když vlastně paradoxně uh, ten důraz na tu živou interakci jako přišel větší teď. Uh -huh. A v čem bys řekl, že to je největší síla jako učitele? Uh. <laughs> to je otázka, <laughs> Já nevím, já myslím, že, jako, uh, že některým věcem... Rozumím docela dobře, a když, se na ně do, když mám jako dobrý den a dostane se na ně, tak je umím, umím i jakoby vysvětlit. Uh -huh. uh, zároveň ale umím být taky úplně pekelně jako nudný, Takže je to z tom celý spektrum. <laughs> a jak má třeba učitel najít tu uh, správnou míru mezi tím, jak být přátelský, ale zároveň si držet respekt u těch studentů, aby zase nepřekročil tu hranici až moc? Na no, tu otázku vůbec nemám odpověď, protože já jsem jako... Uh, nejsem příliš schopný takového toho bossingu. Mm -hmm. Takže spíš si myslím, že musím tam takový jako liberální asi jako přístup k tomu, tak mm -hmm. uh, já nikoho vlastně moc neumím dusit, takže ani neumím úplně odpovědět na to, kde je ta dobrá hranice, protože to prostě vlastně nedělám, tak asi spíš to nechávám na těch jako studentech, jestli se jim že při, připadá, jsou to dospělí lidi a že se musí prostě oni rozhodnout jako, mm -hmm. jako s tím naložit. A vzpomeneš si na nějaký třeba veselý zážitek se studentem nebo nějakou historku, co třeba rád vyprávíš? Ještě... <laughs> veselý zážitek se studentem. Já mám jako já mám vždycky takový, uh, myslím, uh, jednak teda v těch předmětech, které učím, mám takový jako lepší a horší příklady. A ty lepší a horší příklady. To jsou takové vlastně představení, které fungují třeba líp. Mm -hmm. To je třeba, když vyprávím o svém prvním jako antropologickém výzkumu, tak to je většinou populární, protože to je takový příběh uh, tristní, <laughs> uh, takový jako, uh, to, ale jako myslím, že, že to je poučný. A uh, tak to jsou takové jako. Bys, a pak myslím si, že studenti asi mají jako rádi. Vlastně, když učitelé se s nima se baví nebo se s nima jako nějak, já nevím, my máme třeba takový seznamovací jako kurzy na začátku roku ve škole, tak mají třeba rádi, když učitelé přijedou a já většinou teda jako jezdím, tak to je takový jako dobrý moment. Nebo uh, populární je, když se nějakým způsobem strapňují na vánoční večírku, to je taky jako oblíbený. Většinou, když předvádím pantomimou nějakou, nějakou abstraktní věc. Ale jako takový jako srandovní příhody asi nemám. Uh -huh. A měl jsi někdy třeba tendenci nějakému studentovi nadržovat? Mě třeba jsi to neudělal, ale cítil si, že bys jako třeba mu chtěl pomoct, nebo... myslím, že učitelé jako mají rádi, když mají pocit, že studenti poslouchají. Uh -huh. že ty studenti, kteří jako dobře reagují, tak si přirozeně jako vytváří takovou podvědomou, dobrou situaci u toho učitele, že je vnímá uh... Jako líp, asi by možná nějak má sklon třeba víc jako nadržovat nebo vycházet stříc. ale já se moc nedostávám do těch situací, jako kde by se to mohlo nějak projevit. Jo. Mm. Takže myslím, že ne. Tak pojďme teď přejít od učení, si dáme pauzu, přejdeme k něčemu zábavnějšímu, což je hudba. Ty vlastně, pokud vím, tak když hraješ živě, tak máš rád ty analogové krabičky a vlastně baví ti to mnohem víc. A setkáváš se tím i třeba, s tím třeba i u jiných muzikantů, hudebníků? Co potkáváš třeba v klubech nebo na akcích? Jestli je to běžný nebo je to rarita? No, to je různý. Jako Za tu dobu, co hrajou, tak byly takové vlny, jako módy mody uh, nebo toho, co je nějakým způsobem chápaný, jakože je moderní. A takže jako uh, kolem roku 2010 bylo strašně jako in hrát z laptopů. Mm -hmm. uh, to bylo jako prostě... To přišlo ti vysoké školné <laughs> rovnou do klubu, <laughs> ty notebooky. <laughs> uh, jak já jsem se pořád držel tohle z toho svého modelu, ale, uh, ale vlastně postupně, ono to není jenom, jako, není jenom na těch pódiích, ale i myslím, že ten třeba na trhu jako s hodovníma nástroji. se začalo objevovat víc a víc krabiček, uh -huh. různých remakeů, starých jako věcí nebo úplně nových, nových, věcí. A myslím si, že jako lidi začali oceňovat víc nějakou bezprostřednost nebo uh, zvukový charakter. Nebo, každému to dělá, jako říká něco jiného, ale oceňovat více jako vlastnosti těch krabiček. Takže si myslím, že se to objevuje víc. Taky jako nastoupila, já nevím, před nějakýma 6-7 lety nastoupila móda modulárních syntezátorů jako ve velkým. Ano, to dřív ještě bylo taky módní, ale teď to jako nastoupilo ve velkým, takže hodně lidí vystupuje s modulárem a je to taková jako rozšířená věc. Takže si myslím, že vůbec nejsem jako sám a že těch lidí, co je to zajímá a Uh, Pracují s tím je hodně a zároveň si myslím, že to taky odráží to, že ten vlastní software nebo digitální svět se stal tak jako běžným, normálním, že vlastně už to nikoho tak jako neohromuje. Mm -hmm. Ono to něco jako umožňuje dělat jako perfektně, v něčem to má svý meze, tak si myslím, že se to tak jako vyrovnává. No, no a v čem ty teda vidíš to největší kouzlo v tomhle způsobu hraní? Za tebe? No, za mě. To kouzlo, těch, těch kouzel je víc, ale jako uh, řekněme, že hlavní kouzlo, který to má, je, že to má dobrý zvuk, uh -huh. který uh, je uh, fyzický, takže když se to spustí přes jako velký aparátnou, přes něco, tak to prostě je cejtit. Uh -huh. To je jedna, jedna, jako věc, ale to, že to, ne, to, nemá nic co dočinění s nějakým jako hyfy nebo jako kvalitou, ale je to jako syrový, nebo má to hmotu nějakou. Mm -hmm. A druhá věc je, že mě prostě baví ty krabičky jako takový, baví mě si s nimi prostě hrát a kroutit čudlíkama. A to je jako bezprostřednější věc, než to dělat třeba přes kontrolery, což je jako věc, když se to člověk musí namapovat, dopředu moc jako hrozně jako promyslet. Zatímco když je těch krabiček jako uh, řada každá má svoji nějakou roli v tom mém setupu, tak <kým> uh, v rámci té role je tam prostor pro nějaké překvapení, pro něco, co jako, uh, se dá využít v okamžiku. Zatímco u těch kontrolérů člověk musí celou tu show dopředu jako dost promyslet. Uh -huh. A je ta tvoje show z velké části improvizace? Uh, to určitě ne, ale jako z, uh, pod, z podstatní část jako vždycky tam je prostor pro nějakou improvizaci, ale jako já hraju písničky, které jsou nějakým způsobem strukturované, čím dál víc vlastně, uh, ale v každý z nich si hledám nějaký jako prostor, pro to tam do toho vníst nějaký jako situační, improvizační chaos. No, mně se líbilo, že jsi někde v rozvoji říkal, že tvoje show obsahuje trapnost i proto, aby ty odboural ty zábrany u toho publika. Tak funguje to? Vždycky? To, je, to, je to, bylo asi spíš jako dřív, když jsem, uh, když jsem začínal, nebo když to ještě nebylo tak jako rozšířeně známý a lidi jako nevěděli, co přijde. Tak, hm. uh, když se jako dokud nebylo jasný, co to bude, tak uh, se dalo dobře hrát na to, že vlastně ten moment nějakého šoku nebo překvapení na začátku se dalo tak jako dobře vytěžit. Ale teď v, Lidi, co přicházejí, tak ve velké většině případů prostě ví, od co půjde, ví, jaký mají fa favority. Nekavadou. A já se vlastně teď už jako na tohle, to je takový jako okrajový prvek. Já se soustředím hlavně na to, aby mi mě to mělo prostě co nejvíce energie. Mm -hmm. Máš nějaký svůj vlastní fígl, když třeba máš trošku unavenější nebo mrtvější publikum, tak jak je? rozproudit, rozejbat trošku? E, nemám na to žádný figl. To, to se musí přijít vždycky jako v tom místě. Uh -huh. Protože strašně záleží na tom, co to je za lidi. A co to je za místo. Uh -huh. A jaký jsou tam možnosti a čeho se dá využít. Takže nemám jako obecný figl je asi prostě komunikovat nějak. Ale prostě je to hudba, která je taneční a energická. A to se nedá ukecat, takže to se musí prostě jako udělat. Mm -hmm. no. Takže prostě uh, i když ty lidi jsou nějakým způsobem chladnější nebo jako neví o co jde, tak je potřeba jim tohle nějak jako dokázat nebo vysvětlit, nebo je do toho vtáhnout. Ale prostě to se nedá uvtipkovat. <laughs> A vzpomínáš na nějaký nejmenší publikum, protože samozřejmě to největší je ten velký úspěch, ale co takový to nejmenší hrát někde nebo třeba nevysnické zábavy, ne nebo to, co o čem člověk vypráví nejčastěji. <laughs> já si nejsem jistý, že o tomhle člověk vypráví nejčastěji. Ale <laughs> tak minimálně jako to vzpomíná, každej, tak, že to bylo tenkrát. Takže podle mě, jako každý hudebník, který nějak experimentuje ve své kariéře, tak se dostane do momentu, že mu nepřijdou lidi, jako, nebo že prostě to s tím experimentem přežene, nebo se to nějak nepovede. Prostě <laughs> to se stává. A rozhodně já jsem jako s Mentolinem já jsem měl různý všelijaký, některý hodně jako bizarní projekty a uh, ty to postihovalo víc, jako s Mentolinem jsem většinou měl vlastně docela v tomhle směru štěstí, ale stalo se mi, nebo stávalo se mi tak jako ze začátku, že občas mě pozvali někam, kde těch lidí přišlo pár. Uh, Zajímavé zejména to byly prostě nějaký malý města. Po vzpomínám si, jednou jsem hrál v Jablonci, nad ní jsou v kině, na nějakým jako festivalu. To byla nějaká afterparty, a teď na tu afterparty přišlo pár lidí, deset třeba, něco takového, deset, patnáct. A já jsem si říkal, no, ale tam jsem právě na něco přišel. jsem si říkal, no, ale já jsem sem přišel, oni sem přišli, tak se přece tady jako spolu nebudeme uh, jako cítit blbě, že jsme něco udělali blbě tím, že jsme se tady odstli. potřeba se to nějak užít. No Takže uh, tohle mi nějak jako došlo v tu chvíli. A tím jsem pochopil, že vlastně člověk musí ty lidi jako strhnout a těch je jako kolik chce. Mm -hmm. I když jako samozřejmě velký dav se strhává trochu líp, protože ty lidi na sebe nějak reagují. A když je těch lidí pět, tak to pořád jde. Jako, no. Takže uh, nevím, jestli jsem odpověděl na tu Jo, otázku. odpověděl. Já taky jsem si u těch pěti lidí představila, kdyby člověk řekl, že chce vidět bordel na těch pět lidí. To jasně, jde to. Prostě ale potřeba na tom trvat. Mm -hmm. <laughs> Povědám. A když se třeba rozhodneš, že půjdeš dělat novou věc, tak kde začíná ten proces většinou tvůj? No, já jsem takový sběratel, že uh, já vlastně v tom mezidobí, mezi tím, mezi třeba deskama, který jako dělám, tak uh, na něčem pracuju. Buď si sám s něčím laboruju doma, něco mi z toho vypadne, nebo třeba dělám hudbu pro nějakou uh, pro nějakou znělku, nebo pro nějaký, prostě pro nějaký divadlo a z toho Vzniká nějaký od, jakoby odpad nebo nepoužitý věci. A takhle prostě sbírám uh, materiál. Mám různé sbírky takového materiálu, prostě starého třeba, jako hodně starého, uh, který jsem nějak nepoužil, protože prostě pro ně ještě nepřišel čas, nebo to, ale já mám prostě pocit, že v tom něco je, nevím co. A takže když začínám dělat novou desku, tak uh, si prohrbávám takhle ty archivy a hledám, jestli tam není něco, co, sem, co by se mi jako líbilo. Uh, a většinou něco najdu. A to je můj takový nějaký jako základní bod, od kterého uh, začnu. A vlastně zároveň, to jsou, mluvím o hudebních motivech, zároveň si jako zapisuju různé prostě slova nebo myšlenky nebo verše, které mi tak jako napadnou, které mi připadají Uh, ničím zajímavý nebo zábavný. A v procesu toho dělání té desky takhle jako zkouším tyhle ty protomotivy s nějakýma prototextovými motivama dohromady, jestli to neudělá něco, co by se mi líbilo. Uh -huh. A když to najdu, tak na tom potom pracuju dál a snažím se to nějak rozvíst. Je nějaká hudba, kterou posloucháš, ale nikdo by to do tebe neřekl? To je těžko říct. Já já si nemyslím, že by do mě někdo neřekl, že... Možná podle mě takhle, jako, uh, z toho jsem těžil nějakou dobu, možná i do teď, že jako normálně by nikdo neřekl, že dělám tu hru, kterou dělám. Mm -hmm. Ale... Uh, a že mě, že mě to zajímá, že tomu... Že, že se v tom jako hodně pohybuju. Takže myslím, že prostě jako, nevím, nějaký left field techno, jako že by to do mě nikdo hned neřekl. Ale zároveň teda si myslím, že už je to tak známý, že to mm -hmm. nikoho moc nepřekvapí. Mm -hmm. A zažil jsi nějaký bizarní zážitek třeba na svých mejdanech? Bizarních zážitků? To člověk v životě jako zažije občas nějaký mm -hmm. bizarní věci. Je se nějaký třeba, co ti naskočí, když se, když padne ta otázka? Jako je hodně různých druhů bizarnosti. <laughs> to je pravda. A záleží na tom, jako vo, jakou by mělo jít. Já jsem těch koncertů odehrál už docela dost. S tím přichází kvantitativně to, že se jako občas stanou nějaké jako podivné příhody. Uh, někdy, s, a vlastně, ale nevím, jestli ty pod, těch pozit, podivných příhod je jako hodně, některé z nich jsou ale vlastně jako nudné, nebo jsou srozumitelné jenom třeba techniku. Mm -hmm. Když třeba, nevím, na metronomu, na festivalu se zvukař chtěl podívat na internet a připojil se ke svému vlastnímu mixpultu. Uh -huh. To nevím, <laughs> jako není moc, jako tohle příhoda není nikomu moc jasná, ale jako prakticky to znamená, moderní mixáky jsou, uh, vlastně mají Wi-Fi anténu a fungují jako hotspoty, ale vlastně to je to propojení mezi mixákem a pódium, takže když on se ze svého telefonu připojil ke svým mixáku, tak vypnul pódium. Tak to je taková nerdy-historka. <laughs> <laughs> ale prakticky z dost, jako byl to dost nepříjemný. Uh -huh. uh, někdy, někdy jako některý diváci jsou jako praštění, že jako, ale uh, já vlastně se nechci jako stěžovat na publikum, takže uh, stane se, že lidi se v různě, různě jako ožerou, nebo prostě nafrčejí něčím a pak vyvádí různé kousky. Uh, ale <laughs> říkáš tak hezky diplomaticky různý kousky. No, no, no ale já jako vlastně... Co se mi jako stávalo dřív, teď se mi to už nestává, že za mnou třeba někdo chodil a, a říkal, hele, nechci zahrát něco normální. To mě napadlo, že za to někdo dochodí třeba zahraj tady činasky. <laughs> to ne, to zrovna ne, ale jest něco jako, ale máš tam nějaký, to se to směl vlastně takové relativně nedávno, jako stalo, že občas chodí nějaký lidi a chtějí, abych zahrál něco rychlého. Mm -hmm. Nějaký jestli tam jo, nebo něco jako, to si dají nějaký ketamin a pak jsou <laughs> prostě potřebujou jako něco rychlého, no, protože uh, jim to nestačí, jako a, uh, nebo ne mají prostě pocit, nebo prostě nepochopí vůbec ten žánr a teď se jako jdou dožadovat prostě toho, abych konečně zahrál něco normálního. Tak to řeknu, že bohužel teda, nebo uh, ne, bohužel. nebo něk mají prostě svoje představy o tom, jak by to mělo vypadat a třeba říkají, nespívej, nech toho to se mi stalo v Kijovi, jako, tam byla nějaká paní, kterou to nějak úplně, která si myslela, že se, že je prostě na nějakým uh, jako free technu a teď byla zaražená z toho, že tam jsou texty v tom. Jo. A nevím, to jsou takové, prostě občas se něco stane. No. A tak není těžký někdy udržet trpělivost trošku u těchto situací? To je vždycky... <laughs> to je vždycky těžký udržet, trpělivost <laughs> u vlastně takovýhle situaci. Tam je hlavně jako nejtěžší, když člověk vystupuje sám, tak se neumí jako, nejde rozdvojit na několik postav. Já bych, bych potřeboval v tuhle chvíli jako jednoho mě, který hraje a druhého, který se jako takhle to, a jde to vysvětlovat. Je. Když je třeba kapela, tak jako kapela může hrát a teď jako, já nevím, zpěvák může říkat, hele, je nebo prostě v klidu, nebo něco takového a pořád toto, ale já nemůžu to udělat, takže já tam musím jako by dělat to svoje a zároveň myslet na, to, na toho člověka, nebo s ním nějak komunikovat, a to, je, to, je, jako o nervy vlastně. No. Takže spíš než by to byla zkouška trpělivosti, je to zkouška, uh, myslím, že v psychologii nějaké takový pojem, jako rezilience, jako vydržet to. <laughs> <laughs> uh, ty jsi hrál tenkrát ještě v rámci tvého působení divadle v kapele Pekelní smradi, říkám to dobře? E, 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 e. Pekelní, pekelní satani. Pekelní satani. Jako Víš, peklo může. smrdí a to, ale... <laughs> uh... Pekelní satani, dobře. A což bylo inspirováno Simpsonovými. tak jak ty na to vzpomínáš na to hraní? To taky musí být takový jako... Uh, no, pekelní volní. satani, uh, to je prostě v Simpsonech jako, tam jsou ty postavy, že jo, teď je tam ten Homer a ten má tu manželku, tu Marge a Marge jednou Uh, prostě přestane bavit ten normální život a dá se k motorkářům a založí tam prostě, uh, má nějaký gang, pekelní satání nebo nějakou kapelu tam snělá, tak Tak podle toho z toho jsme se pomenuli pe pekelní satani, protože prostě jsme byla divadelní kapela, my jsme na to neuměli hrát, ale chtěli jsme hrát nějaký metal a, to. a hrali jsme takový cover verze a bylo to dobrý, protože já jsem se chtěl naučit hrát na bubny a kamarádi, co jsme tam měli ostatní, se chtěli naučit hrát na ty ostatní nástroje, takže jsme se to tak jako učili v rámci té kapely. Hráli jsme cover různých takových uh, prostě legendárních skupin. Vzpomínám na to rád, ale zároveň to bylo hrozně vyčerpávající, nebo nevyčerpávající, ale hrozně náročný časově, protože jsme to vůbec neuměli, takže jako to trvalo dlouho, než jsme se to naučili, nějakou sepulturu třeba nebo prostě něco takového. Uh, u koncertu ještě zůstanem, ty jsi letos hrál v rámci Mezinárodního dne dětí v Praze v pražské Tržnici, takže si hrál i jak pro dětské publikum, tak i pro dospělí, tak uh, jak se vlastně pracuje s dětským publikem? Já moc nevím, protože to, mně se to, to byla vlastně první taková akce, kterou jsem jako zažil. Mně přišlo, že tam ty lidi byli fajn, že to jako, ale zároveň si myslím, že tam bylo docela dost i těch dospělých. Myslím si, že prostě když to ty děti baví, tak je to baví, že to nebaví tak odejdou. Ale vlastně neumě, nemám na to žádnou. Tak s dětmi je to většinou jednoduchý, protože ty prostě ty jsou upřímní, ty si neberou sævítky, když se to nebaví, tak pak konec. No, já, jako, já vím, že třeba lidi, co mají, co hrajou jako v divadlech pro děti, tak na to mají úplně jako systémy a teď mm -hmm. jako ví jak prostě že já jsem jako by zlout kásky rodiny, no moje žena je z rodiny, tak jako docela dobře znám ty ty to prostředí, tak vím, že tam je hodně důležité jako umět komunikovat a mm -hmm. jako tak jako ta citlivost nějaká prostě na tohle, ale já na to nemám praxi, takže. já No a to jsem si teď vzpomněla, že já jsem byla na divadelním představení v divadle Minor pro děti tenkrát a bylo to 3 plus, myslím, kategorie. A normálně jsem se rozbrečel to představení, že tak byly šikovný, to bylo nějaký loutkový divadlo. Ty děti ty byly v klidu a já jsem se dělala s tím kapesníkem, dělala, že, že mě něco spadlo do oka, takže s tím publikem asi fakt tak. jako... Tak zase jako třeba prostě dospělýmu. To má těch víc asociací zatím, jako Aha. třeba než ty, jako ty, ty, jako dě, ty malé děti, ale já prostě ne, ne, asi na to neumím neumí odpovědět. A co je nějaká akce, nebo nějaký majdan, co máš před sebou a na co se teďka těšíš nejvíc? Uh, no, vlastně teď mě čeká, myslím, 8. července v Praze před krosem koncert, tak to je takové jako, uh, pro lidi, co jsou z Prahy nebo v Praze, tak to bych chtěl pozvat určitě na to. Na to se hodně těším, protože tam jako v, skoro se mám takový jako dobrý vztah. A, a, dlouho jsem v Praze vlastně nehrál venku. A, pak přemýšlím, co? Jako mám růz, různý koncerty jako po, po Čechách, Slovensku, a, v Polsku naplánovaný, ale na různých místech, ale jako vlastně teď si úplně kde co. A tak kros byl první na první dobrou. Ten kros je jako důležitý asi, no, teď pro mě. No tak my jsme ve finále v závěru, tak já ti moc děkuju, že jsi dorazil k nám na rozhovor. Prosím. <laughs>